Ukážeme si změnu hodnotitele, jdeme do hodnocení, aktuální aktivní osoby, vybereme si hodnotitele, kterého chceme změnit. Můžeme si vybrat po jedné kompetence nebo kompletně všechno. Pak klikneme na ikonku, tady na tu hlavičku, změnit hodnotitele, označených záznamů a v osobách vybereme jméno nového hodnotitele. Pokud kliknu na změnit, tak se mi u vybraných kompetencí a lidí změní hodnotitel na nového. Zatím je to provedeno u pana Kaliny v testu, v ostré databázi to nechám na vás.